Haló, pane, pojďte sem k nám. Pojďte sem. Pojďte sem. Pičo. To je strašný, jako. Jak kryč? Se mladí naučili bruslit ve dvě bukvice, tak jste mě mohli chytit dřív. Já jsem se tam nemusel klonit. Já o to nebude. Už to sundáte, kurva, konečně. Jardu, já ti to vyfakturuju všechno, ale... Takže jako je svobodný se já. Jsi nejbohatší, máš nulu. Au! Nervuj mě to, když... Ať si sedne, pojďte se sundáte. Dej mi ty klepetá, ty buziku jeden. Děkujeme moc. Musíš poslat. Jako se to děláme na jen. Prej říká, že zná Kruliše. Mám to pobrousí, počkejte. A to je nožík. Co to je? Otvírá na mě. Taky otáčku. Koukej mi to vzad. Nebo si to vyháčku. Kdo mi tak? Úplně ne. Šel by. Policajti. Ty vole, na ten beton. To je debil, ten snad nikdy nebyl na zimáku v Bruslí. Já za to dal celých 70 korun, ty vole. Prosím vás, paní, nezjistíte mi ten háček nikam. Jo, takhle, dobrý. Všichni mi to pošlu. Co tam? A jí mazovky na Brady? Jak by to sundej? Kolik je ho? Vzpomenulej. Ukradený. Tak jsem chtěl jenom přijít uklízet. Vysavač tu mám. Ještě se o mě opři. Zrobeču. Ještě natáč, ok. Tady nic, ještě natáč.